Ukážeme vám 3 vášnivé pejskaře, zpěváka Pepu Vojtka a modelky Dianu Kobzanovou a Evu Eichmajerovou, 3 celebrity a 3 různé psí rasy. Pepo, ty máš takového malého pejsáčka, koukám. Proč jsi pořídil takhle velkého psa? Že jsem chtěl velkýho psa, já jsem nikdy na ty malinký moc nebyl psi, tak nám z toho vylezla nejvíc ta doga jakoby i takový jako ochránce rodinnej a hlavně k dětem, že jsou oni v pohodě. Takže jsem už u těch dog pak zůstal, no. To je kus, co? To je kus. A kolikátá je to doga teda, třetí? Tohle je třetí, no. Třetí doga, měl jsem 2 černý a 1 zlatou. A Diegovi je kolik? Diegovi je ty 4,5. Cvičil jsi ho doma, nebo jsi s ním chodil někam na výcvik? No, tak ono se o dogách říká, že se moc cvičit nemusí, jakože oni jsou, jakože si to pamatujou, hodně, jakože. Umí hodně věcí, ale zase to nebudu prodávat takhle jako lacino. No a třeba sedni, lehni, k noze. Diego, Zkusíme? pojď sem. Pojď sem. Já mu říkám lidský pojem, neříkám psí, že? Jak noze, takže to stejně ví, co to je. Víš, on to trvá díl, než to od těch uší dojde do hlavy. A už tě mu nabil. Ale dobrý. Pác mi dej. To je super. Mi neupa zrovna teda. To si lehne. To není lehni. Ale je to dobrá, klid, není vůbec agresivní. Ne, na lidi ne. A na zloděje, jo, to musíme říct. No, minule spal v obyváku a z kuchyně mi frajer ukradl 20 000 peněženky, tak nevím. Fakt? No. Co kdyby tě někdo napadl, třeba na prokázce? Myslím si, že by prostě zaútočil. Chránil by tě? Já si myslím, že asi jo. To je tvůj novej přírůstek, nebo jak to je? Ne, to jsem si půjčila od slečny, která vyhrála s touhle mini holčičkou před ještě miminko soutěž. Ale musím říct, že jakoby máme podobného psa, tohle je stavbulík, já mám bull terriéra, takže ono je to prašťakou hodně. Já se přiznám, že jsem dneska čekala, že tady budeš mít svýho pejska. Kde je? A není tady, protože byla na operaci, nechala se mi vykastrovat, takže teď odpočívá. To je jediný, jo? Sedni. A pac. 8 let tvrdého výcviku. Tak. Ale jak jí chválíš, když udělá něco dobrýho? Já ji hladím anebo dostává piškoty, ale vzhledem k tomu, že už má dneska v sobě asi pytlík, tak už mi to přijde zbytečný, takže už jenom hladím. A je to mazel, mazlí se s ní často? Je to strašný mazel, jako to je normální gaučový postelový pes, který je stále nedomazlený a stále se tváří, že ji nedáváme najíst. S tebou v posteli? A spí se mnou v posteli jenom v případě, že vím, že druhý den budu postel převlíkat. Takže čas od času jakoby spí se mnou. Proč jsi pořídila právě tuto rasu? Já si myslím, že protože je tak ošklivá, až je hezká. Ale my to jsou psy, oni jsou to klauni, jsou to psy, se kterými je legrace, ale říkám, záleží hrozně na výchově a na majiteli, jak prostě se k tomu psovi chová.